soudruhu prezidente, dragí druzia, Havlova fašistická sebranko. Začíná nám nová turistická sezóna a zase k nám míříte vy, naši milovaní hosté z Ruska. Někteří z vás už zamířili po vlastní ose, jiní přiletí až v létě. Vy, kteří jste v posledních dvou letech absolvovali svou dovolenou na východní Ukrajině v Novorusku, jste si bohužel pro nás zvykli na až příliš vysoký standard služeb, které vám bohužel naše skromná země nemůže poskytnout. Připravil jsem si pro vás proto 5 praktických rad, jejichž dodržování vám pomůže vyhnout se při vašem pobytu u nás nepříjemnostem. Za prvé, lov lidí je u nás bohužel zakázán. Zbraně nechte v letadle. Za druhé, bohužel u nás máme zatím stále ještě svobodu slova, takže volat policii kvůli fašistům s ukrajinskou vlajkou na Staroměstském náměstí nemá smysl. Za třetí, ruština zatím bohužel není úřední řečí v České republice. Doporučuji naučit se alespoň dobrý den, nashledanou, děkuji a prosím. Za čtvrté, úsměv v našich zeměpisných podmínkách není varováním před útokem, takže je můžete klidně používat. A za páté, vzpomínkou svého otce na báječný pobyt u nás v roce 1968 zatím nepotěšíte úplně každého Čecha. Přeji vám příjemný pobyt.